Musím říct, že to pro mě bude zvláštní. Já jsem dlouho hrál v Pardubicích a pak jsem odešel do Ruska, pak jsem se vrátil do Pardubic a teď jsem ve Spartě a budu bojovat za Spartu, ale každopádně zvláštní to bude. Pro mě je lepší, že je to až vlastně 13. kolo, takže že to není hnedka na začátku, že už jsem si zvykl hrát za Spartu a vlastně pro mě ty pocity, když jsem poprvé oblíkl dres Sparty, byly takový zvláštní a teď už to trošku odvál čas. Když proti ním hrajete, samozřejmě to musíte koukat, když Petr Sikora je na ledě, protože on ty koly dokáže dát prakticky z ničeho, takže on je hlavně taková ta vůči osobnost a pak jsou to i další, který vlastně rostou velký hráče, jako je třeba Robert Kousa. Vím, že Zdeněk Wenner jako trenér si zakládá na defenzivním stylu a nechce ty kluky moc pouštět do útoku, a takže spíš, i když se to zatím nezdá, tak ten tým se snaží hodně naučit bránit. Všichni Spartani, přijďte nás podpořit v pátek 18. října proti Pardubicím, držte nám palce a my budeme bojovat za Spartu.